Zastupitelstvo města Otrokovice zvolilo ve čtvrtek 6. listopadu nové vedení města. Starostou Otrokovic se stal sociální demokrat Jaroslav Budek. Místostarostou pak člen hnutí ANO Jiří Veselý. Při ustavující schůzi byla také zvolena rada města a ustanoven finanční a kontrolní výbor. Ta cesta k té koaliční smlouvě byla hrozně klopotná, velmi klopotná, protože bylo velice těžké najít partnery, kteří by tolerovali ty určité problémy, které máme u nás v sociální demokracii. Pro mě je velice dobrá zpráva, že v této chvíli vystupuje sociální demokracie jednotně. Podepsali všichni zastupitelé sociální demokracie koaliční smlouvu, takže jsme silná koalice a jsem přesvědčen, že se nám bude dařit prosazovat ty věci nebo ten program, který společně jsme již definovali. Co vás čeká další 4 roky? Práce a samozřejmě budeme se snažit být jakoby jednotní, mít ten pohled na rozvoj města takový, aby jsme zvládli ty úkoly, které před sebou máme, protože tam v této chvíli víme, že máme problémy s financováním roku 2015 a je to samozřejmě proto, že máme, nebo čekají nás platby pro nový vjezd do Tomy. My jsme věděli, že to tak je a my jsme to prostě podpořili, protože jsme řekli, že to je tak důležitá investice a pro město tak potřebná, že se raději ten rok uskrovníme, prostě nějakým způsobem ho přežijeme tady v uvozovkách a investice budeme realizovat až v roce 2016. Určitě je to pro mě nová výzva, jsem rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Dotáhli jsme to do vítězného konce, věřím, že to bude fungovat a čekáme nová práce a věřím, že budu prospěšný městu Otrokovicím. Tak věřím, že jsem byl prospěšný městu Zlínu. Máte nějaké vize, co vás čeká a co vás nemine? Víze určitě tady jednoznačně dokončení jeho východního obchvatu Kvítkovic, který věřím, že odlehčí dopravě a navíc, protože jsem spolupracoval na některých projektech a vím, že je tam docela dost vysoké emisní zatížení, takže nejenom hluk odpadne, doprava, ale i to emisní zatížení, které je velmi vysoké v Kvítkovicích, řekl bych v celých Otrokovicích jedno z nejvyšších. Úplně na závěr jsem poděkoval všem zastupitelům, kteří úspěšně pracovali v tom minulém volebním období a zvláště jsem poděkoval těm, kteří již v novém volebním období nejsou zastupiteli a velká většina z nich dlouhodobě pracovala pro město. My si jich práce vážíme a já jsem je vyzval k tomu, aby i nadále zůstali na blízko těm mladým a pomáhali jim při řešení těch běžných a možná i závažnějších problémů. 8. ročník Otrokovického salonu otevřel své dveře v Otrokovické besedě. Více než 50 uměleckých děl vystavují především domácí výtvarníci. Při vernisáži byl také pokřtěn nový kalendář města Otrokovice pro rok 2015, který vznikl ve spolupráci s fotoklubem Beseda. Expozici je možno zhlédnout v prvním patře Otrokovické besedy a to každý všední den od 8 do 18 hodin. Výstava končí 28. listopadu. Dneska zahajujeme už 8. otrokovický výtvarný salon, takže ještě 42 salonů, máme 50. výročí, ale pro mě je to potěšitelné v tom, že nás neubývá, ba naopak nás přibylo ještě výtvarníků. Dneska vystavuje 18 lidí a někteří teda nemohli ze zdravotních důvodů a různě, ale nicméně přibyli další, noví a ku podivu i mladí, což mě velmi potěšilo. A já věřím, že si tady lidé najdou něco pěkného, co by zahřálo srdce jejich. Vybírá si každý autor sám, nechtěli jsme to nějak tematicky zaměřovat, abychom to neomezovali a navíc je potřeba si uvědomit, že ti lidé jsou v drtivé většině amatéři, takže to dělají pro radost a bylo by takové jako asi nefér od nás, kdybychom jim přímo určili téma. Je možné už za těch 8 let nějakým způsobem zhodnotit ten otrokovický salon? Oj. To jste mě trošku zaskočili, ale já to beru jako tak, že umění je vždycky přínos pro život a kdo dokáže něco sám tvořit a ze svého nitra vydat, tak má ten život o hodně bohatší než lidé, kteří se třeba jenom pachtí za penězma nebo mají jiné cíle. Takže z tohoto hlediska to hodnotím a jsem rád, že v Otrokovicích jsou lidé, kteří toto umí a dokážou a dělají. Mezi váma je hodně především vystudovaných umělců, ale vy jste říkal, že jsou tam i amatéři. Kdyby někdo měl zájem se k vám nějak přidat nebo začít kreslit, malovat,
tvořit něco, má šanci, může se přihlásit do sdružení? Do sdružení určitě, nebo dneska je to spolek, že? Ale my přímo nepořádáme kurzy, to by se musel obrátit raději na besedu, kde přímo kurzy kreslení jsou, nebo ve Zlíně jich celá řada, ale s námi může právě realizovat tu výstavní činnost, takže klidně, obrátí se třeba na mě, nebo na Emila Slámu, nebo na kohokoliv. Zatímco venku se stále drží vlády opožděné babí léto, v pracovních halách technických služeb Otrokovice se technici pilně připravují na příchod paní zimy. Byť to počasí zatím nevypadá, na zimu se v podstatě teďka intenzivně chystáme. Prvním tím formálním krokem bylo schválení plánu zimní údržby, který musí každoročně schválit Rada města Otrokovice. V tomto plánu v podstatě ta rada schválí, které komunikace budou udržovány a jakou intenzitou budou udržovány. V Otrokovicích máme zhruba 50 km silnic a 50 km chodníků a tyto chodníky a komunikace jsou rozděleny do tří údržby a každá má samozřejmě stanovené nějaké limity, kdy musí být ošetřená proti závadám ve sjízdnosti a schůdnosti. Tento akt byl učiněn a teďka v podstatě chystáme stroje. I když ta oficiální termín zimní údržby začíná v polovině listopadu, i v tuto dobu máme nějaké stroje nachystané, to znamená polovinu sypačů a teďka zrovna na dílně jsme viděli, že se tam chystá další velký sypač. Novinkou v letošním roce je, že jsme pořídili další nový sypač, který vlastně pomůže tomu jednomu sypaču, který máme zvládnout nějaké složité situace, protože ono to klima se trošku mění. Místo sněhu, který se dříve potřeboval odhrnovat sněhovýma pluhama, dneska se spíše sype, vzniká náledí, takže je vyšší využití sypačů. Co se týče posypového materiálu, ten návez je na skladě, máme 200 tun písku, 50 tun soli, která se samozřejmě podle potřeby naváží. Tu zimní službu budou vykonávat dvě skupiny pracovníků po 7 lidé, kteří mají dostatečnou mechanizaci a v případě potřeby samozřejmě jsou posilováni dalšími pracovníky. Co se týče nových komunikací, víte, že byla vybudována nová cyklostezka směrem na Zlín, tak ta samozřejmě byla do toho plánu zimní údržby zařazena, protože je to komunikace, která je využívána i v zimě, hlavně pro dopravu lidí do zaměstnání. Mimořádně pestrou účast zaznamenali organizátoři otrokovického memoriálu Josefa Podmolíka v půlmaratonu. Letos totiž do Otrokovic přijeli závodníci až z africké Keni a ukázali, kde jsou kvality atletů z černého kontinentu. Keňan Moses Kipruto Kibire zvítězil časem 1 hodina 4 minuty a 59 vteřin a vytvořil tak nový rekord meetingu. Druhý skončil v závodě na 21 km a 100 metrů jeho krajan Stanley Tarus. Letošní 15. ročník půlmaratonu si myslím, že načal novou éru tady tohoto závodu, protože jsme se rozhodli z lokálního závodu nebo z víceméně takového jenom přátelského setkání běžců udělat opravdový závod tím, že jsme pozvali i zahraniční konkurenci a špičku z České republiky. Se podařilo překonat letité traťové rekordy a to dost výrazně. No a zvedla se velmi účast závodníků i ve štafetách a hlavně v soutěži mládeže, co z nás těší a zavazuje do příštího ročníku. Máte nějaké odezvy právě o zahraničních sportovců, že by se zúčastnili příště?
Víceméně všichni zahraniční, co přijeli, říkali, že s podobným závodem v podobné atmosféře se nesetkali. Většina těch závodů je dneska koncipovaná jako komerční běhy, kde velké nadnárodní společnosti sypou peníze a tahají velké startovné ze závodníků. To se u nás neděje, my jsme zaměřeni právě na ty běžce, kteří pochází z tohoto regionu. Viděli jsme tady Vlastíka Bukovjana, viděli jsme tady Petra Vabrouška, viděli jsme tady Aleša Ordelta a další kluky. No a sami oni říkali, že pro ně byl velký zážitek běžet v konkurenci keňských závodníků a že je donutili k tomu, aby těma nohama kroutili trošku rychleji, jak je tady obvykle v těchto končinách. Pomůže vám ten letošní úspěch při získávání dalších partnerů do budoucna? Tak já si myslím, že zatím to nemůžeme nazývat jako úspěch, ale současní partneři, abych to řekl, tak projevili velkou spokojenost tím, jak jsme to pojali. Někteří dokonce zástupci partnerů se účastnili jako běžci, takže si to užili přímo na trati a jestli se přidá někdo další, my budeme jenom rádi.